šestou a poslední postní nedělí, která má půvabný český název Května, se otevírá pašijový, svatý nebo také velký týden, v němž liturgie připomíná poslední události života Ježíše Krista a oslavuje jeho zmrtvých vstání. Název svátku je odvozený od kvetoucích ratolestí, jimž lid vítal Ježíše při jeho slavném výjezdu do Jeruzaléma. Tam běžně rostou palmy, jejichž listy kladly jeruzalémští pod nohy oslíka, na kterém Ježíš přijížděl a které se na památku téhle události na květnou neděli světí. V našem prostředí je zastupují první kvetoucí poslové jara, polorozvité pupeny vrby jívy, kterým důvěrně říkáme kočičky. Posvěcené větvičky se zastrkovaly za domácí kříž ve světnici nebo za svaté obrázky nad stolem, aby ochránili domácnost. Kočičky se také zapichovaly na okraj pole k ochraně úrody. V některých krajích lidé dokonce posvěcené kočičky polikali, aby se uchránili před bolestmi v krku a zimnicí. Také se jimi vytírali oči, aby neboleli. Zelenými ratolestmi se ze stavení vymetala neřest. Hospodyně nesměli péct, aby se nezapekl květ, protože potom by se neurodilo ovoce. V lidovém prostředí se květná neděle stala jedním z nejpůvabnějších dnů předvelikonočního času, v němž se křesťanské tradice mísí se zvyky a obyčeji předkřesťanských oslav znovu narozeného jara. Učedníci šli a učinili, co jim Ježíš přikázal. Přivedli oslici i oslátko, položili na ně pláště a on se na ně posadil. A mohutný zástup prostíral na cestu své pláště. Jiní ocekávali ratolesti stromů a stlali je na cestu. Zástupy, které šly před ním i za ním, volali: Hosana synu Davidovu! Požehnaný, který přichází ve jménu Hospodinově! Hosana na výsostech! Když vjel Ježíš do Jeruzaléma, po celém městě nastal rozruch. Ptali se: Kdo to je? Zástupy odpovídali: To je ten prorok Ježíš z Nazareta v Galileji. Ježíš vešel do chrámu a vyhnal prodavače a kupující v nádvoří, zpřevracel stoly směnárníků i stánky prodavačů holubů. Řekl jim: Je psáno, můj dům bude zván domem modlitby, ale vy z něho děláte doupě lupičů. I přistoupili k němu v chrámě slepí a chromí a on je uzdravil. Když velekněží a zákonníci viděli jeho udivující činy, i děti volající v chrámě Hosana synu Davidovu, rozhněvali se a řekli mu: Slyšíš, co to říkají? Ježíš jim odpověděl: Ovšem, nikdy jste nečetli, z úst nemluvňátek a kojenců připravil si schválu. Opustil je a vyšel ven z města do Betanie, tam přenocoval. Pane Bože, děkujeme, že jsi v Pánu Ježíši Kristu přijel mezi nás na oslátku podrobenému jhu a ne na hřbetě bojového oře. Nezačal si vládnout, ale uzdravil si nemocné a chromé. Děkujeme, že smíme přicházet k tobě, Božímu synu, který se stal synem člověka, aby si nás hledal, našel a zachránil pro život věčný. Děkujeme, že ses obětoval a zemřel místo nás. V tobě je naše spása. Amen. Ten, který daroval ti vítězství.
Na Květnou neděli Ježíš vjel do Jeruzaléma, vešel do chrámu a vyhnal prodavače a kupující v nádvoří, zpřevracel stoly směnárníků i stánky prodavačů holubů. A řekl jim, můj dům bude zván domem modlitby, ale vy z něj děláte doupě lupičů. I přistoupili k němu v chrámě slepí a chromí a on je uzdravil. Oddíl o vyčištění chrámu zaznamenali všichni čtyři evangelisté. Protože to byla významná epizoda v životě Krista a jeho učedníků, protože se o ní opírala rozporuplná svědectví jeho obžaloby, protože se tam odehrál veřejný skandál a jak známo, na skandály, na ty se pamatuje mnoho svědků. Proč se jim to tak vrylo do paměti? Vždyť šlo jen o vnější nádvoří. Ne o chrám, kde se konaly oběti, ale o předměstí s atrakcemi, reklamami, obchodním ruchem, s měsící nejrůznějších ras a národů, s velkým hlukem lidí i zvířat. Provoz na vnějším nádvoří jeruzalemského chrámu za dob Ježíše Krista neurážel zbožného žida. Byly tam stánky s obětními zvířaty a směnárny, kde si poutníci mohli vyměnit své peníze za starohebrejské nebo fenické mince, předepsané pro chrámovou daň. Jinde to nešlo. A bylo náležitě postaráno, aby nic z tohoto ruchu neproniklo do vnitřního nádvoří chrámového prostoru. Ale Ježíš s bičem v ruce přerušuje i tyto obchody, aby vyčistil chrám pro příchod Božího království. Ani celkem slušný způsob obchodování ve vnějším nádvoří chrámu nebyl dost slušný, když přicházelo Boží království. A tak tento text klade otázku. Kde je vlastně chrám? Kde se ještě obchodovat smí? Kde už je posvátný prostor? Otázku mířící ke každému osobně. Kde je v našem srdci místo svaté a kde ještě můžeme konat všelijaké ty problematicky počestné záležitosti? Ptejme se, kde je psáno, že šlo o vnější nádvoří chrámu. V textu to není řečeno přímo, ale jisté to je. Neboť v textu je napsáno, slepí a chromí přistoupili k němu a on je uzdravil. Slepí a chromí ve vnitřním nádvoří chrámu nesměli být, mohli být pouze na vnějším nádvoří. Tam, kde byli pohané, cizinci a také kupci, prodejci a různé ty atrakce. Proč jsou zmíněni zrovna slepí a chromí? To proto, že slepí neviděli světlo Boží záchrany a chromí je nemohli následovat. Jejich uzdravení tedy znamená uschopnění znevýhodněných, aby mohli přijít k Bohu. Ježíš svým činem nejen něco vyhnal, nejenom něco rozšířil, ale také pozval. Vyčistil to, co před svatého Boha se dralo a nemělo tam co dělat. Pozval to, co by chtělo před Boha, ale nemohlo. Vyhání naše kuplířství, chamtivost a závist a zve naši nemohoucnost, nedostatečnost a slepotu. Ježíš tak rozšířil posvátné místo chrámu i na vnější nádvoří. Neměli bychom tváří tvář Květné neděli rozšířit svá chápání, co Bohu v našem životě patří a co nepatří? Neměli bychom rozšířit chrám svého srdce, dát Bohu víc, celé? Hospodin panovník praví, píše Izajáš, v obrácení a stišení bude vaše spása, v klidu a v důvěře vaše vítězství. Mnohý z těch uzdravených chromých a slepých se předtím za ty roky už smířil se svým vnějším nádvořím chrámu. Našel si svou bohoslužbu. Typický mrzák na vnějším nádvoří chrámu může být i dnes. K večeři páně nechodí, nespovídá se, žije napůl svatě, napůl světsky. Typický mrzák na vnějším nádvoří chrámu. Nesmí dál, nechce dál. Dál je chrám jen pro zdravé, ale lékaře potřebují právě nemocní. Ježíš je lékař. Pán Ježíš nepřišel volat k pokání spravedlivé, ale hříšné. Ježíš nemohl do chrámu vstoupit, aby ho nerozšířil i pro chromé, slepé, hříšné. Nejprve je však uzdravil. Už neexistuje žádné vnější nádvoří chrámu. Příchod Božího syna rozšířil chrám. Chrám je všude, Bůh je všude. Později apoštol napíše, což pak nevíte, že jste chrámem Ducha Svatého? Chromí a slepí nebyli uzdraveni proti své vůli. Oni sami přistoupili k Ježíši, jak čteme,
aby je uzdravil, aby byli zdraví a směli blíž k Bohu. Nechtějme znát Boha jen z vnějšího nádvoří. Na závěr tohoto oddílu pak čteme. Když velekněží a zákonníci viděli Ježíšovi udivující činy i děti volající v chrámě Hosana, synu Davidovu, rozhněvali se a řekli mu, slyšíš, co to říkají? Ježíš jim odpověděl, ovšem, nikdy jste to nečetli? Z úst nemluvňátek a kojenců připravil si schválu. Zvláštní, že? Ti, kteří znali Boha nejlíp, místo aby propukli v jásot spolu s dětmi, když viděli mocné boží skutky, rozhněvali se. Není to samozřejmé, vidíme-li boží mocné skutky, že ho budeme chválit. Amen pravím vám, píše Matouš, jestliže se neobrátíte a nebudete jako děti, nevejdete do božího království. Kdo se pokoří a bude jako toto dítě, ten je největší v království nebeském. A kdo přijme jediné takové dítě ve jménu Ježíše, přijímá jej. Int Sadhu Sundar Singh již jako obrácený křesťan projížděl kdysi západní Evropou i Spojenými státy a žasl nad paradoxem, který si po celý další život nedokázal v hlavě srovnat. Vzpomíná na chvíli, kdy si tento paradox prvně naprosto jasně uvědomil. Bylo to tehdy, když jsem vytáhl z řeky oblé kameny. Byly v řece tisíce roků. Roztloukl jsem je a užasl. Uvnitř byly zcela suché. Jak je to možné? Tisíc let ve vodě a uvnitř stále suché? A komentuje to takto. Je to obraz srdce mnohých křesťanů. Přijali křesťanství, žijí v křesťanské společnosti, chodí do křesťanských církví, jsou po celý život obklopeni křesťanstvím. Ale křesťanství se do jejich vnitřku nedostalo. Vrátím se k textu z Matouše. Proč velekněží, proč zákonníci, vidíce chromé chodit a slepé hledět, nejásají, proč nevolají jako ty děti Hosana, Hosana, synu Davidovu? Přivlastnili si příliš chrám, příliš si přivlastnili náboženství a víru. Už to pro ně není prostor, kam jsou pozváni. Tento prostor se pro ně stal hradbou, kterou musí bránit. Co ale Bůh v budoucnu udělá s takovýmhle chrámem? Zboří ho. Nic jiného dělat nejde. Zboří jej, aby ti, kteří jsou pozváni a vědí, že vstoupit je jen a jen milost, na níž nemají právo, postavili chrám nový s novým chválením a uctíváním Nejvyššího. Ale zase jen do té doby, než se postaví na jeho hradby a začnou rozhodovat o tom, kdo do něj smí vstoupit a kdo ne. Květná neděle nám tedy představuje zvláštní obraz. Jásot uzdravených slepců se mísí s nadávkami kupců a do toho zní křik rozhněvaných kněží. Obraz, který se naskýtá na počátku velikonočního týdne. Co se to děje, diví se zástupy. To boží království se přiblížilo. To Bůh ve svém synu přichází do svého chrámu. Příliš jsme si zvykli na nostalgii jesliček, písně andělů, dary mudrců, tichou radost skloněných pastýřů. Ale Ježíš přišel, aby probudil ze spánku. Začíná velikonoční týden. Začíná ideální doba k vyčištění vnějších nádvoří chrámů našeho srdce. Vždyť Ježíš Kristus přišel, aby hledal a spasil, co zahynulo. Ale bez křiku a pláče to většinou nejde. Thank you.
been a